Lidi, vítejte u let's playe ze hry Minecraft. Single playeru, z multiplayeru bude taky a já začnu natáčet, což to na nás tím jedno. Takže let's play YouTube. Dobrý. Abyste si mohli udělat stejný svět, jako máme on, default, cheaty vypnutý, čestu, taky vypneme. Craig, the new world. Takže já se mluvám, jestli budu mít nějaký hlas jiný, protože mám angínu a když jsem spal v posteli, tak jsem neměl co dělat a jinak jako nic mě nebavilo. Takže jsme tady hezkým biomu. Jo, mám minimapu, to je celé go. Spawn. OK. Na spawn, kdyby jsme někdy chtěli něco na spawn dělat. Dřevo se vždycky hodí. Oakwood hlavně. Ne, co jim se radu. Nejlepší dřevo je neopracovaný džunglový, protože na tom se dá pěstovat cocoa beans. Cocoa beans. Dělejte, těž nemáme na to celý den. Já být dobrá čeština. Dívám se, jestli tady na té poušti nebude nějaký krám. Když jsme se tam když tak koukli. Co by tam mohlo být? To bez pochyby. A u vesnice to by bylo ještě lepší. Já chci hlavně bydlet u nějaký té vesnice. Ještě vykopáme jeden stromík. Stromík. Já vím, teď to moc zimně nebude, ale až budeme mít nějaký tyče, takže to už bude mnohem lepší. Tady by něco mohlo být. Takže co tady plánuju? Tu sérii aby měla minimálně 30 dílů. Kráva. Minimálně 30 dílů, no. A záleží, jak bude zvuk. Nevím, jak to teď bude. Bude na opravu videa přes Sony Vegas a docela mi to nesedí, ale... A jak se s tím naučím, tak to nebude dobrý. Krávy v mém single světě nemám a budeme potřebovat hodně knížek. Ježiši. Skrumpáč. Těžíme. 10 koblů se aspoň natěžíme. Nevím, asi uděláme meč a pak ať máme aspoň. Já se tím teď nebudu obtěžovat. Všechno, co potřebujeme. Meč. Mám potřebovat hodně kůže na ničemťák. A to mě taky štve, jak tam přidali, že jedna knížka se musí craftit i z kůže. A zase kůže je už užitečná. Předtím se kůže dala použít jenom na brnko. Kdy bylo tak trochu k ničemu. Jako nebylo k ničemu, ale bylo slabý. A zlato je taky docela k ničemu v Minecraftu. Které je trochu silnější než kožený a jinak je na nic a rychle se ještě ničí, takže kožený je vlastně lepší. Tady jsou nějaký hory, tady asi vesnička nebude. Tady zabijem 3krát ovce. Co můžeme dělat postel? Okay. Tam nějaká krabička. Ani krabička na nemůžu. Ty dýně se pak vyčorujeme to v poho. Šugry.
Teď jsem asi mluvil za potichu. Pardon, já jsem takový úplně ospalý. Jsem před chvilkou vstával. A řeknu vám, že se můžete těšit na 4 story, 4 story. Budu natáčet s kámošem, takže bude fajné. Nevím ještě, jaký budu mít intro, asi si vytvořím sám. Ne, no, samozřejmě, že si ho vytvořím sám. Ale to by mohlo být takový jiný intro. Nebudu prezentovat, ještě to sám nevím. Sugarcane se hodí. Sugarcane bereme, sice jsou všude, ale hodí se. Tady asi nic nebude. Mě podražený krk, to je strašný. Bumpy jumping! Kaktus nepotřebujeme. No, takže se asi vrátíme do lesíku. No, když podíváme se sem, protože tady to jsou planiny. Tam tu předtím byly hory. Studna. Aspoň něco tady je na té poušti. Aspoň ta studna teda, když už nic jiného. No. Studna je vlastně úplně na nic. Je to nám jedno. My máme rádi věci. No to je logický, vedle pouště je sněžný biom. Ultra mega logikano, epikano. 3 krávy. Vesnice v nedohledu. Nebo že už jsme byli ve Strongholdu, nebo ne, v Netheru nebudeme bydlet, to určitě. Ve Strongholdu budeme bydlet. A to bychom se nikdy nesměli zabydlet. A než se dostaneme na Netheru, tak to bude hodně dlouhý. Ale vážně, hodně dlouhý. Tady nic není. Tady zavěšený kravky, co tady je samá chcípni. Či zničí se to. 69? Ne. 69. Jo, a tady to durabity jsem udělal F3 aha. Aspoň myslím. Jo, F3 aha. A máte to. Tak jenom dáte pryč to F3, ty vado, už mám semínek. No a máte to. Kdyby jsme bydleli v hnusný bažině? Budeme na bažině, hnusný. Ty vole, chcípni. Ty taky chcípni, ty taky chcípni. Ty taky chcípni. No i když my jsme mohli bydlet tady. Tady je hodně místa na to. Vy víte na co myslím. Jako na pole. Jako úplně na pole. Epika, jumper. Já tady budu zabíjet, protože než zase nějaký kravičky. 20 je na kůži. To je dost, ale mě to potřebuje víc. Mnohem víc. No, v single playeru nemám knížky a nemám ani enchantčák, protože nemůžu najít ještě jeden diamant. Ale mým single playerem se nebudeme zabývat. Budeme se zabývat tímto, tam hoří strom, tímto hořícím stromem. Nejlepší věc v Minecraftu. No přece hořící strom. Ne, nejlepší věc v Minecraftu jsou TNT, to každý přece ví. A já hraju na Peaceful. Za to se omlouvám. Já hraju na Peaceful, já si dám easy. Easy peasy. Easy peasy. Chcípni. Chcípni. Ty taky chcípni. Já tebe nechám žít. Tak nemám plný inventář. Já. Co to je? To je dům čarodějnice. To byly ty krávy. Dámy a pánové, toto je dům čarodějnice. Tam budeme bydlet. Aspoň si nemusíme stavit svůj vlastní dům. Jsme nemusíme plantovat svým drahocenným materiálem. To nic nemáme, ale to je jedno. Že nedal jsem se na růláři biohna, já jsem si default. Doufám, že tam bude čarodějnice aspoň.
Máme nějaký redstone, nebo sugar, nebo gunpowder. Nebo ať to je cokoliv. Dobrá. Těch kravík je hodně, ale já je všechny stejně zabiju. Kde jsou Silver Ghost of Killer. Mohl bych sem dát ještě nějaký video z Hunger Games. Už nesmí zalínout žádný krávy, jinak budu zabít. Kráva zabít. Já zabít kráva, já homo sapiens. Kráva zabít, já vyjdu pryč. Tere. Tere. Tere, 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 tere. Ne, není OK. Jde dobrý. To asi jenom bákala. Škoda. Vevnitř je hnědá huba, jedna červená květináči a tam je ten vařič a pec. Vím, takový domů jsem už já našel. Pak vám ukážu, podívejte se na souřadnice, ať víte, kde ten dům, když tak je. Lak. Ty budou příšery. Shit. Teď zabiju ještě druhou kravek. Tady říkám kravka. To není vůbec cool. To je totiž zoom. Jdeme spát. A natěžím si pak kubu a budem ultra mega super. No, protože jsme spali z té postele. Už je ráno. Ty kravky budou hodně potřebovat, to vám říkám lidi předem. Já nemůžu ani běžet už. My už máme tak masa. Takže klidně můžu jít syrový. Já. Škoda, že se ale to nechápu, protože se otravíme jenom po kuřici, když je syrový. Prostě neotravíme i po tady tom hovězím. Teda hovězím. No. Ne. Nevím teď, jaký to je. Tady to mě zrovna moc nebere. To je jeskyně hned. Cípni. Ser. Už si cípla, jo. To nekece. Zřejmě, nic tady není. Jo, tady je. To masa mi až zasak nezáleží, ale hlavně na té kůži, už to tady říkám pustý, ale prostě já chci mít co nejdřív enchanták. Stack. Stackovič. Máme planina, od které jsme přišli. Ty krajina Liberta. Co tak udělat? Schody? Ty schody nám jsou... No, oni nejsou tak barevný. Jedno. Tak je to hnusný. Ultra epic. Jo, a omlouvám se za ten zvuk v Ultra Epic Cermine. A ty, který to ty, který to nepochopili, proč se tak jmenuje, tak je to proto, že to není čarovný Minecraft. Je to něco jako hej, tady je crafting table. Je to něco jako čarovný Minecraft. Není to čarovný Minecraft. Nevím vůbec, jak dlouho natáčíme. A je mi to jedno. Znám jeden sugarcane, to bude stačit. Kůži. 11 knížek. OK. Počkej, jsou tady skvělí. Skvělí. Musím si to upíct. A tam je vlastně pet. To je zabitý. Takové dřeva. Jo. Ne, není pec.
repec není. Zdraví, teda jíst nebudu. Jsem to jet, ale to bylo naléhavé. Kráva. Ne, nic jsem neviděl, žádnou krávu jsem neviděl, ne vůbec. Hej! Dobré. Dobrý jaký vr. Železo. Teda to ještě nás nestaví kopu s tím krumpáčem. Tady je díra, jo. Ty vole, to je ale díra. Ahoj, ne, vypadni. Já. Díky, že jsi mi nevytěžil uhlí. Slyšíš, vytěžím sám. Třeba 8 uhlí na koblu. Jsem tak 10. Než to vykopu. Bože. Tady se taky dá utíct nahoru. A jo, dá. Ty vypadni. Na to nemám náladu. Ty. To jsou dobrý snipy, ale. A ty nový verze jsou úplně mají mega skill. Jde po mně? Pothám, ty. No to říkám. Není trefa, aby se do mě netrefil. Třeba mrkev. Třeba tykev. Třeba jakev. Jakev. Dělám ho, a tam bude něco jménem jakev. Kdo se můj ať dá like, kdo nechce, tak ať dá taky like. Já nevím, jak dlouho už natáčím. A jdu, že to půl hodinka nebude. Nevím, ty video já teď chraptím. Opa, chraptič style. Teď to chraptič do školy, na zádech má batohy. Já vím, parodie. Když jdu do školy, na zádech nemám vůbec. Já vám něco řeknu. Dnešní díl to ukončím stylem Homo sapiens, Homo sapiens. Počkej, proč jsem tak vysoký? To je nějaká blbost, ne? Nějak blbě nastavený asi Minecraft, nebo teď to mám ze 400 go, 400 go. Takže já jsem takže lidi, čau a uvidíme se u dalšího dílu. Zatím čau. Homo sapiens, Homo sapiens.